Hasiči dnes zasahovali u požáru opuštěné budovy na okraji města, kterou podle místních delší dobu obývali lidé bez domova. Oheň způsobil rozsáhlé škody a zranění osob. Co přesně se stalo a jak se požár rozšířil, jsem šel zjistit. Stojíme u budovy, která je dlouhodobě mimo provoz a kde podle svědků přespávali bezdomovci a skvateři. Dnes krátce po 9. hodině začalo uvnitř budovy hořet. Hasiči museli zasahovat nejen kvůli požáru, ale i kvůli zraněné osobě. Podle prvotních informací měla sehrát roli nebezpečná manipulace s domácími spotřebiči. Více nám k tomu řekne samotný tiskový mluvčí hasičů. Na místě se v dobu vlastně začátku nebo vyhlášení toho poplachu nacházelo celkem 6 jednotek, z toho 3 jednotky profesionální a 3 jednotky dobrovolné. Požár se nám podařilo lokalizovat v čase 21 hodin 34 minut a celkové uhašení toho požáru proběhlo v 21 hodin a 58 minut. Při události teda bylo zraněna jedna osoba, která, jak tady zmíníte, běhla do té budovy. Zraněnou jsme teda evakuovali z toho místa požáru a okamžitě jsme předali do péče kolegů ze zdravotnické záchranné služby Ústeckého kraje. Dle informací hasičů vyplývá, že požár způsobil neodborný zásah do mikrovlnné trouby a použití nádobí, které do ní vůbec nepatřilo. Oheň se pak rychle rozšířil po celém patře. Hasiči tak opět připomínají, že práce s elektrickými spotřebiči by měla být vždy bezpečná a že improvizace v nevhodných podmínkách může mít velmi vážné následky. Velmi často teďka setkáme hlavně s přebíjení akumulátorů, nejčastěji asi v elektrických koloběžkách, kde majitele těchto koloběžek si velmi často nabíjí právě tyto koloběžky v svých domovech a ne vlastně v prostorech, které na to jsou určeny. Požáry v opuštěných objektech nejsou v tomto období výjimkou. Hasiči navíc připomínají, že s příchodem mrazů a sněžení roste počet všech typů vjezdů. Od požárů způsobených závadami na komínu nebo topení až po technické zásahy u dopravních nehod. Pro Českou televizi Ludvík Okrouhlý.